IVF je zkrátka pro in vitro fertilizaci neboli umělé oplodnění, kdy k oplodnění vajíček ženy dochází mimo její tělo, a to v embryologické laboratoři. Kdy je vhodné začít uvažovat o IVF je individuální a hodně to záleží na věku ženy a eventuálně jejich dalších přidružených onemocnění. Proces IVF netrvá dlouho. Hormonální stimulace, kterou používáme k tomu, abychom získali víc vajíček, obvykle začíná druhý den menstruačního cyklu. A většina žen má odběr vajíček mezi 11. a dejme tomu 14. dnem cyklu. Následuje oplodnění vajíček a jejich kultivace, většinou 5denní. To znamená, kdybychom brali dobu od začátku stimulace až do embryotransferu, tedy do zavedení embrya zpět do ženiny dělohy, dostaneme se na nějakých 18 dnů. IVF může teoreticky podstoupit skoro každá žena, ale samozřejmě i jako u ostatních výkonů existují kontraindikace. Takovou asi typickou a nejznámější je například aktuálně aktivně probíhající onkologické onemocnění. Jsou i jiné případy, kdy IVF buď nedává smysl, nebo je kontraindikováno a o těch je rozhodně vhodné se poradit přímo v reprodukčním centru. Věk ženy hraje úplně zásadní roli v reprodukční medicíně a je to vlastně zásadní i určující faktor úspěšnosti té budoucí léčby. A důvodem toho je, že kvalita vajíček ženy během našeho života klesá. My se totiž s našimi vajíčky narodíme a s námi už potom během života jenom stárnou. To znamená, ztrácí svou kompetenci, kvalitu cytoplazmy, kvalitu organel a i genetickou kvalitu. To znamená, čím jsme starší, tím menší kompetenci naše vajíčka mají. A proto při poruchách plodnosti je určitě vhodné navštívit reprodukčního specialistu včas. Mužský faktor hraje vlastně úplně stejnou roli jako ten ženský. V dnešní době už víme, že poruchy plodnosti rozhodně nezpůsobí jenom ženské problémy. 40% potíží s plodností je na straně ženy, 40% na straně muže a 20% jsou takové ty společné problémy. To znamená, stejnou roli jako ženský faktor hraje i faktor mužský. Tam samozřejmě hodně záleží na kvalitě spermií, na spermiogramu, na jejich počtu, hybnosti a morfologické kvalitě. Pro zvýšení šance na úspěch bych doporučila jednu zásadní věc, a to těhotenství neodkládat. Rozhodněte se pro rodičovství včas, i proto, abyste byli mladými, vitálními rodiči. Druhá poučka je taková klasická. Žijte zdravě. Hýbejte se, zdravá váha a prevence obezity je velmi důležitá věc při početí. Nekuřte, nepijte, snažte se žít zdravě. Jaká je úspěšnost IVF je docela složitá otázka, protože ten pojem IVF v sobě zahrnuje spoustu možností. Nejedná se jenom o vlastní stimulaci ženy. Můžeme se bavit i o genetickém vyšetření embryí. Můžeme se bavit o IVF s použitím darovaných buněk, vajíček nebo spermí, nebo dokonce darovaných embryí. A každý ten typ léčby má trošku jinou úspěšnost. Takové to klasické, ten klasický pojem IVF, tedy pokud mám na mysli hormonální stimulaci ženy a použití jejich vajíček, velmi závisí na věku ženy. Jedná-li se o ženu, která je mladší 35 let, pak má šanci na úspěch 40 až 45%. Důvodů neúspěchu umělého oplodnění bohužel může být spoustu. Pokud k tomu dojde, pak se musíme zamýšlet nad tím, jestli budeme hledat problém v kvalitě embrya, jeho genetické kvalitě, nebo jestli budeme hledat problém v děloze, v děložní sliznici nebo třeba imunitním systému. Tahle otázka je tak komplexní a tak podrobná, že by vyžadovala úplně samostatné vysílání.